našeho kohoutka hedvábničky, který prodělal mozkovou příhodu na podzim a vlastně s ním taky lehce jakoby rehabilitujeme. Už je to v pořádku, má trošku problémy s motorikou, ale vlastně se spravil. Takže tam zase dochází k tomu, že taky vezmu takhle si ho mezi dlaně a takhle těmi prsty tady provádím vlastně kolem té hlavičky krouživý pohyby, jo, takhle vlastně ho masíruju na tom krku, jak vidíte, tak se mu to líbí, užívá si to a vlastně postupuju takhle až na ty zádička. Oni to mají taky rádi, takže vlastně můžete i třeba, pokud máte doma i papoušky, jo, nebo nějaký takový opeřence, tak můžete klidně i vlastně s nimi provádět ty masáže, jo, tímhletím stylem, krouživý pohyby, zase jenom jemně, netlačíme a takhle krásně to celé tělo můžeme lehce promasírovat. Oni to mají taky rádi. U nás, co se týče vlastně rehabilitace zvířat, tak se řeší hlavně koně a psy, ale na ty ostatní zvířátka mám pocit, že se trošku zapomíná, takže minimálně těmi masážemi jim to můžete vynahradit.